Vítejte na platformě BIM Project Cloud, kde si ukážeme, jak specifikovat výrobky a vytvářet BIM objekty. Do pracovního prostředí se dostaneme z webu bimproject.cloud. Nástroj obsahuje přes 100 kategorií. Ty, které jsou dostupné pro Archicad, jsou označeny jeho ikonkou. Ukážeme si vytvoření konstrukce na příkladu montované stěny. Začneme generickou konfigurací, která má ve výchozím nastavení jednu vrstvu tepelné izolace. Přidáme si další vrstvu z kategorie konstrukčních desek. Zde budeme vybírat z dostupných výrobků v databázi. Naše požadavky budou tloušťka do 15 mm a materiál sádrokarton. Požadované vlastnosti nejenže filtrují databázi výrobků, ale také se ukládají pro možnost změny v budoucnu. Po přiřazení výrobku do vrstvy se nám do jejího názvu promítne název materiálu, kterým je tento výrobek reprezentován v BIM modelu. Vrstvu si zduplikujeme a přesuneme tažením myši na první pozici. Nyní si výsledek vložíme do Archicadu. Propojení s Archicadem zajišťuje plugin BIM Project Cloud. Pokud jste si plugin ještě nenainstalovali a spojení se nepodaří, ukáže se odkaz na stažení pluginu. Ty jsou dostupné na našem webu a samozřejmě zdarma. Pluginy jsou kompatibilní vždy s aktuální verzí Archicadu pro Windows i Mac a minimálně 5 let zpětně. K vložení generické specifikace slouží žluté tlačítko Vložit do BIM modelu. V potvrzovací tabulce vidíme rekapitulaci akcí, které se v Archicadu vykonají. Můžeme si sloučit vrstvy do jedné, aby se nám pro menší měřítka v půdorysu neslévaly čáry. Výchozí název konstrukce odpovídá názvu specifikace, ke které je automaticky přidána tloušťka. Můžeme ho změnit nebo později specifikaci přejmenovat, abychom mohli typ konstrukce lépe aktualizovat. Následně se nám v Archicadu vytvoří potřebné stavební materiály a typ konstrukce. Ke každé instanci objektu v BIM modelu můžeme také přiřazovat požadované vlastnosti, které se vloží jako IFC parametry. Tyto požadavky zároveň opět slouží pro filtrování databáze výrobků. Jejich počet se zobrazuje ihned, takže si můžeme hlídat, jestli našim požadavkům stále ještě vyhovují nějaké reálné výrobky. Pro aktualizaci typu a instance stěny musíme mít nějakou vybranou v projektu. Aby se nám nahradil i typ stěny, musí mít stejný název. Jinak se vytvoří nový a přiřadí zvolené instanci. Specifikaci si tedy pojmenujeme. Naše požadavky na požární odolnost a bezpečnost příčky byly přidány do IFC parametrů. Ty můžeme vykazovat a exportovat například po nastavení převodníků do IFC. Nahrazení certifikovanou konstrukcí v pozdější fázi projektu můžeme provést v záložce reálný výrobek. Po přiřazení výrobku ke specifikaci se nám zachovají i požadavky, kdyby ještě došlo k jejich změně. Pro vložení reálných konstrukcí a výrobků do Archicadu slouží fialové tlačítko. Nevkládáme tedy už žádný z požadavků, pouze vlastnosti konstrukce. Vyzkoušíme si vložit konstrukci jako jednu vrstvu. Všechny její označené vlastnosti byly opět vloženy jako IFC parametry. Nyní si ukážeme, jak pracovat s knihovními prvky, na příkladu okna. Objekty mají na výběr typ geometrie, která je pro vytvoření BIM objektu nutná. Vkládání generické specifikace funguje stejně jako u konstrukcí. Pro geometrie objektů, které již existují v knihovně Archicadu, se použije objekt z vaší načtené knihovny, v tomto případě dvoukřídlé okno. Nastavili jsme tedy rozměry a otvírky a přiřadili IFC parametry. U výměny za reálný výrobek vše funguje na stejném principu. U vlastností, kde není daný požadavek, můžeme vybrat z možností také u výrobku. Parametry, které nechceme vkládat, můžeme odznačit a do IFC parametrů v Archicadu se nepošlou. Výběrem reálného výrobku PKS oken jsme nastavili nové otvírky, ale i správné rozměry rámů. Některé z kategorií ale připravené prvky v knihovně Archicadu nemají, například sprchové žlaby. Takový objekt je připraven jako generický v knihovně BIM Project Cloud a stáhne se do projektu automaticky. Jeho umístění je ve vložené knihovně projektu ve složce BIM Project Cloud. Pokud chcete místo kategorií BIM Project Cloud použít řazení výrobků od výrobce, můžete si zobrazit jeho katalog a produktové řady. Na produktové kartě výrobku, která má vlastní unikátní URL adresu, vidíte všechny jeho vlastnosti. Na vložení do specifikace už stačí jedno kliknutí a výrobek se automaticky přiřadí nové specifikaci ve své kategorii.
Posledním typem prvku, který si můžete do projektu vložit, je textura. Textury se generují automaticky pro venkovní dlažby. Každá dlažba má svůj vzor pokládky. Textury typu Color Mix se generují náhodně. Vygenerovaná textura je bezešvá, tudíž navazuje její opakování. Můžete si ji stáhnout jako obrázek a použít například pro vizualizaci v Lumionu. Nejjednodušší způsob jejího vložení do Archicadu je aplikovat výběr na instanci desky. Pokud budete potřebovat pomoc, můžete nás kontaktovat přes formuláře přímo v aplikaci. Budeme rádi i za zpětnou vazbu, ať už pozitivní nebo negativní.